Vašíku, dodělali jsme konečně ekosystém pole, tak tady máme zase pár otázek a úkolů. Já ti budu dávat ty otázky a ty mi na ně se budeš snažit odpovědět, ano? Co jsi zapamatoval? Tak, jmenujte obilniny, které se na našich polích pěstují. Tak. Pšenice, ano. Oves, žito, ano. Ječmen, ano. A kukuřice. Výborně. Co jsou to okopaniny a proč se jim tak říká? Že oni jsou jakože pod zemí a Tak my vlastně jíme přesně tak, jíme s nich, my potřebujeme to, co roste pod zemí, dobře. A brambora to je... Počkej, pořád ještě nevím, proč je to okopanina. Protože se musí okopat, aby jsme dostali ty... Tak, přesně tak. Během toho růstu my je musíme okopávat a zbavovat plevele, aby ty buď to hlízy nebo bulvy byly co nejlepší. No dobře, a které plodiny k ním patří, k těm okopaninám, které znáš? Brambor, lilek. Ano. Potom cukrová řepa a krmná řepa. Dobře. Které rostliny rostou na polích jako plevely? Tak, co pak tam jako... Návrčí, ano. Svlačec, ano, co dál? Svlačec, hetman pravý a... Ano. A já jsem... A chrpa modrá. No a pak ještě to, co je ve vyjmenovaných slovech. Pír plazivý, ano. Co víš o bažantech a koroptvích? Ty žijou na poli, to je jasný, že jo? Mají společný dva věci, jsou to... Myslím si, že víc, krom toho, že to jsou i ptáci, že jo? Tak, ptáci všežraví jsou. Ano. Jsou to ptáci nekrmiví. Co ještě? A jsou to ptáci stálí. A co mají rozdílnýho? Že jeden je chráněný a druhý... No a který je chráněný? Koroptev. Koroptev je chráněná. Krom toho teda jako, že jsou každý koroptve jsou trošičku menší a u bažantu je ten samec víc zbarvený, že jo. Tak. Kteří savci mají svůj domov na poli? Zajíc polní. Ano. Křeček polní, hraboš polní, asi jsou obecní. Aha. Který z těchto těch savců je chráněný? Křeček polní, ale potom v České republice a potom si jsou obecní, který je v celé Evropské unii. Aha. A dokázal bys mi říct, jaký jsou jejich nepřátelé, těchto těch... Draví ptáci, ano. Lišky, anebo... Sovy. Sovy, ano. Kteří živočichové na polí škodí a jak? Můžu. Mandelka. Tak zkusíme Kájo. Mandelka bramborová. Jsi to odposlouchali při své matematice, dobře? Pak. A čím nám škodí ta mandelinka bramborová? No, ona je na tom povrchu, ale... Ne na povrchu, takže na těch listech. Na těch listech a jakoby ona jim odsává jakoby ty živiny. Ona a tím, že žere listy, tak tím, vlastně... Tím, že žere, jakoby tím bramborům už jakoby nenásil je tolik zase oslabují. Tak živy. Tak, přesně tak. Prostě. Oslabují se. Dobře. A kdo je nepřítelem vaší kuté mandelinky bramborové? Teda takhle, kdo se s ní vypořádá? Střevlík měděný. Střevlík měděný, ano. Co víš o střevlíkovi měděném? Dokáže sníst spoustu těch mandelinek bramborových. Když se dostane na bramborové pole. Ale jinak, co o něm víme? Co je na něm zajímavého? Že přes den... On ho nevidí, protože jde na lov v noci. Jde na lov v noci, přesně tak. On se živí vlastně brouky a jejich larvami. No a proč na mandelinku nefunguje ještě něco jiného? Co ještě na jiného na mandelinku funguje? Mandelinku bramborovou, aby jsme se jí zbavili. Samické přípravky, přesně tak, ale ty... Škodí těm rostlinám tak. Když jsou používaný v hojné míře, tak škodí životnímu prostředí, protože samozřejmě všechno z ta chemie se dostává do půdy. Dobře. A to je všechno. Dobrali jsme všechny otázky, tak já ti děkuju.